Dobré odpoledne. Já už nadpisem slibuju lepší zmáknutí reklám na Facebooku a Instagramu a já jsem se rozhodla jít trošku specifickým směrem. Trošku už jsem ho naznačila v článku na blogu, který najdete na webu Creative Summitu, který jsem vlastně napsala pro Creative Summit před samotným konáním a před přednáškou. A chtěla bych se zaměřit na to, že možná ne vždycky je potřeba jet ten klasický retargeting, remarketing, jak ho vlastně z klasického e-shopování známe. Já bych byla hrozně ráda, nezávisle na tom, jestli vlastníte e-shop, jste markeťákem na e-shopu, nebo se snažíte cokoliv prodat, abyste se teď na chvilku oprostili od toho sám markeťák a zkusil být chvilku obyčejným uživatelem internetu, který si vlezl na nějaký e-shop. Dejme tomu, že si prohlídnete tady tu hezkou ledničku, já jsem chvilku vybíral, jaký produkt hodit na slajdy, a tahle žehlička se mi celá líbí, má hezký barvy, padá sexy, tak jsem si ji pořádně prohlídla. A určitě to znáte, odejdete z e-shopu, nekoupíte si ji, a jdete do vyhledávače a vidíte tam žehličku. Jdete na Facebook, vidíte tam žehličku. Jdete na Instagram, vidíte tam žehličku. Jdete nějaký kontextový web, vidíte tam žehličku. Žehličky jsou všude a vy se žehliček minimálně na půl roku nejste naprosto schopný zbavit. Znáte to? Ledničky, oblečení, všechno. Přidáte si to do košíku, hned na sociálních sítích vidíte, a něco se zapomněla v košíčku. Eliško, nechceš si to rozmyslet. A to je vlastně ten klasický remarketing, jak ho všichni známe. A předpokládám, že pokud vlastníte e-shop nebo pokud něco prodáváte, tak je to velká součást toho marketingového budžetu. Kdo z vás investujete tímhle způsobem do remarketingu? Vy strašně neradi zvedáte ruce, ale předpokládám, že je vás mnohem víc, kdo děláte tohle typicky. Někdo vám vleze na stránku produktu, buď odejde, nebo si to přidá do košíku, vy se ho snažíte nějakým způsobem ze všech těch různých kanálů vrátit zpátky, aby se vrátil na ten produkt a v nějakém případě nakoupil. To znamená, došlo k té konverzi. To je opravdu nejčastější aktivita, kterou ve všech e-shopech vidím. Setkávám se s ní jako běžný uživatel, setkávám se s ní jako marketer. Pokud vůbec nějaký remarketing dělají. Je fascinující, že v roce 2019 pořád narážím na e-shopy a pořád narážím na firmy, které sice mají web, prodávají na něm produkty, ale o něčem jako vlastní publika vlastně nikdy neslyšeli.